Historie českého zločinu. Díl 97. Mám to z tebe vymlátit. Komentuje doktorka pedagogiky Ladina Plucarová, ředitelka archivního odboru Státního oblastního archivu v Třeboni. No to je skandál. Roberte, hned sem pojď. Co se děje, Jiřino? Podívej se na ně. Špinavý židovský čupky si tady sedí na lavici a já nemám místo. Co si to dovolujete? Okamžitě vstaňte. Fuj, smradlavé židovské svině nemají co sedět, zatímco moje žena musí stát. Měl bys jít rovnou za výpravčím. Tohle se musí řešit. Snad v téhle zemi platí nějaké zákony, ne? Teď ne, nechci, aby mi ujel vlak. Tak na tebe počká. Jednou si blockleiter NSDAP, důležitá osoba. Výpravčí kvůli tobě vlak zdrží, když mu to poručíš. Čeká mě náročný den, vyřídím to večer. A vyvodím z toho důsledky, tím si buď jistá. Tento incident se podle očitého svědectví odehrál v roce 1942 na Zbraslavském nádraží. Jeho aktéry byl 33-letý Robert Hall, SS Oberscharführer a kriminální tajemník a jeho žena Marie Jiřina Rozená Kolmanová, povoláním učitelka, národnosti české, matka čerstvě narozené dcery Marie Jany. Hall se sice hlásil k německé národnosti, ale češtinu ovládal plyně. Pocházel z Ivančic u Brna, v mládí byl členem římskokatolické kongregace Nejsvětější svátosti v klášteře v Brně a obdržel 4 nižší stupně kněžského svěcení. Pak vystudoval v Praze práva a 8. října roku 1939 nastoupil zaměstnání u gestapa. Od roku 1942 působil ve Zbraslavi. Co ten výpravčí? Svatosvatě slíbil, že se to víckrát nestane. Třásl se přitom jako ratlík. To víš, Bémischer Hund. Ty ještě někam jdeš? Ohřála jsem ti večeři. Vrátím se pozdě. Ode dneška se budu starat o nově zřízenou veřejnou německou knihovnu. Budu s tím mít spoustu práce. Já myslela, že to má dělat profesor Albrecht. Měl, ale vedení strany Fricovi vytýká, že je málo energický a nevidí, jak se na Zbraslavi vyvíjí nálada proti říši a podzemní hnutí. Proto to svěřili mě. Husu, pá, miláčku. Pa. Robert Hall byl členem NSDAP. Ve straně zastával funkci takzvaného blockleitera, tedy vedoucího bloku, což byla základní organizace strany. Blockleiter odpovídal za 40 až 50 bytových jednotek ve městě nebo stavení na vesnici. Měl povinnost stýkat se s obyvatelstvem a podávat hlášení o situaci ve svém obvodu vedoucímu buňky, která zahrnovala asi 500 rodin. Od dubna 1943 byl převelen na služebnu gestapa v Benešově jakožto vedoucí referátu 4D. Centrem jeho zájmu byla ilegální činnost proti říši. S pomocí konfidentů připravil celé řadě Čechů a jejich rodinám těžké chvíle. Jeho metodou bylo nesmyslné bití, týrání a také rozkrádání majetku zadržených. Říkalo se o něm, že to není člověk, ale bestie. Zahajuji hlavní přelíčení v trestní věci proti doktoru Robertu Hallovi. Není divu, že po skončení druhé světové války stanul v rámci retribuce před mimořádným lidovým soudem. Žaloba jej viní z toho, že zavinil ztrátu svobody mnoha desítek občanů republiky, nelidsky a brutálně je týral, posílal je do koncentračních táborů a zavinil smrt 9 z nich. Soud zasedal v Benešově 13. a 14. února 1947. Obžalovaný, ve své výpovědi doznáváte, že jste jakožto člen gestapa od března 1943 do května 1945 provedl zatčení velkého počtu obyvatel republiky, a to na Benešovsku, Vlašimsku, Příbramsku, Voticku, Dobřížsku a v Praze venkovích. Kolik jich bylo? Nepočítal jsem to. Určitě jich bylo nejméně 100.
Zatýkal jsem zejména osoby, které byly činné v ilegálním podzemním hnutí, partizány a jiné. Co jste dělal s věcmi, které jste zabavil u zajištěných osob? Potraviny, likéry nebo kuřivo jsem si ponechal, ale nábytek, bytové zařízení, koberce či psací stroje jsem si nikdy nebral. Aha. A kam ty věci přišly? To mi není známo. Doznáváte, že jste zatčené při výsleších bestiálně týral? Připouštím, že jsem v některých případech překročil či zneužil svoji pravomoc tím, že jsem se uchýlil k bití rukou či obuškem. Hladem a žízní jsem však z vlastní iniciativy nikoho netýral, pouze když mi to bylo nařízeno zhora. Nechal jste 9 osob deportovat do koncentračního tábora v Terezíně se značkou XYZ, což mělo znamenat návrat nežádoucí? To popírám. Přiznávám pouze, že jsem používal poněkud tvrdší výslechové metody. Tak poněkud tvrdší, říkáte. Prosím svědkyni Anu Fraňkovou. Paní svědkyně, od března 1943 do května 1945 jste pracovala jako posluhovačka na služebně gestapa ve vile Katuška v Benešově. V čem spočívala vaše práce? Chodila jsem 2x denně, dopoledne a večer, a měla jsem na starosti úklid 10 místností, včetně příslušenství. Byla jste někdy přítomna tomu, když obžalovaný vyslýchal zadrženého? Přítomna to zrovna ne, ale často jsem to slyšela přes dveře. Můžete být konkrétnější? No, ty rány a řev. Víte, jednou takhle z podzimu 1944 v listopadu, bylo to v sobotu, to si pamatuju docela přesně, jsem přišla do služebny umývat podlahu. Mluv ty, svině, kdo tam s tebou ještě byl? Stejně už všechno víme! Doktor Hall seděl u psacího stolu, byl rozčilený, doslova běsnil. Chci slyšet jména, nebo je mám z tebe vymlátit! Na zemi ležel mladý muž. Byl zkroucený, ruce měl spoutané pod koleny, z nosu mu kapala krev, kterou jsem později musela z podlahy smít. To bolí. To bolí. Už to... Ježiši Kriste. Co mi sem lezete? Já, už je 6, tak... Ven! Jděte za tím uklízet do prvního poschodí, slyšela jste? Raus! Ani nevím, jak jsem se dostala na chodbu. Stála jsem tam jako omráčená a nemohla se hnout z místa. Poslouchala jsem ty nadávky, temné údery, pláč a strašný nářek. Trvalo to snad půl hodiny. Kdo všechno těm Rusákům pomáhal? Chci slyšet jména! Vždyť už ani já sám nevím, jak se jmenuju. Ty nevíš? Tak já tě vzpamatuju, když chceš. Bylo to příšerné. A pak se rozletěly dveře. Co jsem vám řekl, ženská? Jděte si po své práci, šajze! Hol vedl toho mladíka do umývárny, asi aby se opláchl. A pamatujte si, kdybyste si chtěla pouštět pusu na špacír, věřte, že bych vás uměl umlčet. Co bylo dál, nevím. Už jsem to nevydržela a utekla jsem domů. Když jsem druhý den ráno šla uklízet umývárnu, našla jsem v umyvadle a ve vaně spoustu krve a celé chumáče lidských vlasů. Svědkyně Fraňková, tohle se dělo ojediněle, nebo jste podobného jednání obžalovaného byla svědkem vícekrát? Bylo to skoro na denním pořádku, pane soudce. Jak jsem se sama přesvědčila, a vím to i z vypravování jiných, Hall byl jedním z nejsurovějších a nejbestiálnějších úředníků celého benešovského gestapa. Je dosti pravděpodobné, že Anna Fraňková byla svědkyní výslechu zadrženého Karla Zmeka. Jeho případ sám Hol považoval za svůj největší. V souvislosti s ním několik lidí z Benešovska na vlastní kůži pocítilo, jaké to je přijít Robertu Holovi pod ruku, v tom lepším případě.
V tom horším putovali do Terezína a ne všichni se z něj vrátili zpět. Prosím svědka Hanuše Pokorného, narozeného 10.5.1919, bytem v Nové Vsi číslo popisné 44. Pane svědku, jak dobře jste znal Karla Zmeka? Byl to můj soused. Chodili jsme spolu do školy, kamarádili jsme se. Asi roku 1942 jsme zjistili, že se v lesích kolem Nové Vsi ukrývají tři ruští zajatci. Prý uprchli ze zajateckého tábora v Mostě. Většina lidí z naší vesnice jim pomáhala. Stejně tak i já, můj otec, matka a bratr. Nosili jsme jim jídlo a teplé šaty. V létě se schovávali v lesích, v zimě si je někteří sousedé brali domů. Moji rodiče taky. Asi v polovině července roku 1944 Karel Zmek přiběhl k nám domů. Dobrý den, paní Pokorná. Hanuš je doma. Pojď dál, Karle. Chystáte se do lesa? Ahoj. Mám to zbalený, můžeme jít. Vy to nevíte. Dneska odpoledne si gestapo odvedlo pana učitele Vaštu z Bystřice a pana učitele Travěnce z Benešova. Myslíš, protože chodili s náma? Chceš říct, že to prasklo? To vážně nevím. Chlapci, dneska byste asi neměli nikam chodit. Ale mámo, nech je. Vašta ani Travěnec nás neprozradí. Já jim věřím. Máte pravdu, pane Pokorný. Jsou to stateční chlapy. Hele, co jsem sehnal. Salám, chleba, deka a cigára. Přibál to do batohu, synku. Muži, ty nemáš rozum. Ještě je v tom podporuj. Díky, táto. Jdeme, Karle. Nebojte se o nás, paní Pokorná. My se chytit nedáme. Ten večer jsme se plížili do lesního bunkru jako dva stíny. Ale nikdo nám v patách nešel. Nepronásledovali nás. Ani ty ruské zběhy. Nedělo se vůbec nic. Celý rok. Až teprve na začátku září roku 1944 jsem si jednou odpoledne všiml, že na kraji vesnice zastavilo neznámé auto. Mami, kdo to může být? Ty muže neznám. Utíkej rychle, Hanuši. Musíš varovat tátu. Gestapo, otevřete. Tak bude to. Co si přejete? Jste Alojzie Pokorná? Ano. Kde máte manžela? On je v hostinci. Nazdar, synku. Dáš si se mnou pivo? Tati, nech pivo a utíkej. Je u nás gestapo, ptají se po tobě. Musíš se schovat, rychle. Děkuju. Vezmu to zadem. Tehdy jsem poprvé z dálky viděl Roberta Halla. Když tátu v hostinci nenašel, vrátil se k nám a začal spolu s četníky prohledávat celý dům. Na mámu mířil revolverem. Ty prašivá děvko, ty mě chceš vodit za nos? Tak kde je tvůj starý? Říkala jsem vám, že je v hospodě. Není! Kde se schovává, tak mluv! Je někde v lese s těma rusákama. Pánové, já vůbec nechápu, o čem to mluvíte. Ty čupko, až se tvůj manželek ukáže, vyřiď mu, ať se nám přihlásí. Sám a dobrovolně. Jinak se pro něj vrátíme a budete litovat. Celá rodina! Vašemu otci se tedy podařilo uprchnout. A co jste dělal vy? Když odjeli, vzali jsme s matkou teplý oblek a nějaké potraviny a šli jsme otce hledat do lesu. No to je dost. Už jsem se bál, že nepřijdete. Ale tati... Nešel za vámi nikdo? Ne, ale měl bys to vidět doma. Všecko převrácené vzhůru nohama. Taková spoušť. Mám špatnou zprávu, táto. Když odjeli, přiběhla k nám s pláčem paní Zmeková. Těsně předtím, než ti gestapáci přišli k nám, tak si odvedli Karla. Sakra. Takže nás někdo zradil. Já tu říkala, že si zahráváme se životem. A nezačínej s tím zase, mámo. To jsme tam ty ruský kluky v tom lese měli nechat pojít hlady. Ale kdo? Kdo nás mohl zradit? To už je teď jedno. Zítra půjdu a přihlásím se na gestapu. Snad potom nechají na pokoji aspoň vás. Pro boha tě prosím, táto, to nesmíš. Zabijou tě. Zůstaňte tady, oba i s mámou. Já se na pár dní uklidím do Prahy.
Tam mě hledat nebudou a zkusím něco vymyslet. Pak se za váma vrátím. Slibte mi, že odtud nevystrčíte nos. Jenže po pár dnech mě v Praze chytili a odvezli mě na gestapo do Benešova. A tam jsem se podruhé setkal s Hólem. Tentokrát až moc zblízka. Kde se schovává tvůj otec? No, kápni božskou. Nevím. Svině komunistická. Myslíš, že přijde Pepíček Stalina, že vás všechny pustí z basy? Ale to se nestane. To vás dřív všecky postřílím. Pak popadl židli, zvedl ji nad hlavu a mrštil ji po mně. Pak vzal u kamen železný pohrabáč a nejmíň 10krát mě s ním přetáhl přes záda. Víš, co je to zajišťovací vazba? Nevím. Když na tebe uvalím zajišťovací vazbu, budeš hnít celý život v kriminále, až budeš na kolenou Boha prosit, aby ses ještě jednou se mnou sešel. To se ale nestane. Zajišťovací vazbu může totiž odvolat jenom ten, kdo ji na tebe uvalil. Potom mě schodil na zem. Několikrát do mě kopl a když jsem zůstal nehybně ležet, ještě po mně šlapal. Choval se jako šílený. Ven! Ven, ty svině! Komunistická! Pak mě dozorce odvedl do cely. A tam jsem se potkal s Karlem. Hanuši, tak tě taky sebrali. Odpusť mi to. Prosím tě. Co blbneš, Karle? Co ti mám odpouštět? Byl jsem to já, chápeš? To já jim všechno vyklopil. O tvým tátovi. O nás všech. Nemel nesmysly, tohle ti nesežeru. Hanuši, já jsem takovej vůl. Já jim prostě naletěl, rozumíš? To bylo toho 5. září. Byl jsem na louce, sušil jsem Otavu. Najednou ke mně přišel nějaký pán. Neznal jsem ho, ale on mi povídá, že je člen ústředí odboje v Praze a řekl mi naše tajné heslo. Cože? Jednička v kruhu? Jo, on znal naše heslo, je ti to jasný? Kde ho vzal? Netuším. Možná to vymlátil z pana učitele Vašty, nebo Stravěnce. Ale já se na ně nezlobím. Vím dobře, co Hol dokáže. To byl on. Přesně. A já mu uvěřil. Já jsem takovej blbec. Idiot. Hovado. No tak, Kájo. Vyptával se mě, kolik by se asi v Nové Vsi a okolí našlo vojáků. Kolik zbraní má odbojové hnutí k dispozici a koho z místních občanů je možný považovat za spolehlivýho. Všechno jsem mu vykecal. A on mě pak rovnou odvedl na četnickou stanici. Celé 2 měsíce Karla pravidelně vodili k výslechu. Ani si nechci představovat, co mu Hól prováděl. Naposled, když se vrátil na celu, byl celý mokrý a nekontrolovaně se třásl. Záda měl úplně rozmlácená, skrvavená. Byla z něho jenom ubohá troska. Sotva mluvil. Je to šílenec. Sadistický zvíře. Co ti udělal? Radši se neptej. Napřed jsem dostal asi 15 ran bíkovcem přes zadnici. Něco okolo 50 facek. A když jsem upadl, tak ještě 3 kopance do břicha. Pořád na mě řval. Kdo všechno těm rusákům pomáhal? Chci slyšet jména. Pak mě odvedl do umývárny. Svíknout Dona. Jsem poslechl. Pak přišli ještě 3 SS-mani a správce. Ti přinášeli v kýblech ledovou vodu. Otevřeli okno. Víš, že venku sněží? Musel jsem si stoupnout do vany a Hól mě poléval ledovou vodou. Potom vzal stříkačku s hadicí a stříkal mě tu ledovou vodu na přirození a
přitom na mě pořád řval. Jestli se nepřiznáš, pošlu tě do koncentráku, ty bestie. Už tě vidím, jak tam chcípneš. Ale já mu už nic dalšího neprozradil. Věříš mi to, Hanuši? Věřím. Musím tě dostat pod sekeru. Hlava ti uletí raz, dva. Pak jim ta stříkačka nějak přestala fungovat. A tak hol vzal hadici a tím kovovým rozprašovačem mě mlátil do hlavy. Zima mě roztřásla natolik, že jsem ve vaně upadl. Hol mě praštil násodou od koštěte do zad. Vylez a oblíkni se. Ale já jsem se třásl zimou tak strašně, že jsem upadl na zem a on mě začal kopat do břicha a do nohou. Vležen na zemi jsem se oblékl. Potom mě odvedl zpátky do kanceláře. Poručil mi udělat 120 dřepů. Pak mi dal ránu bíkovcem a několik facek a poručil mi podepsat nějaký papíry. Ani nevím, co na nich bylo. Doufám, že si to nepodepsal. Podepsal. Já už nechci. Tohle znova už nepřežiju, víš. Ale když si to nečetl? Bylo to německy a já německy stejně neumím. A i kdyby, určitě bych to v té rychlosti nedal. Třeba budu mít možnost se aspoň hájit u soudu. Děkujeme, pane svědku, to nám stačí. Můžete se posadit. V té chvíli Hanuš Pokorný ještě netušil, že hol zatkl i jeho matku a otec se pak přece jen sám přihlásil na gestapu. Doufal, že díky tomu propustí z vězení jeho ženu a syna. Mýlil se. I on skončil ve vězení a byl vyslýchán Robertem Hallem. Nakonec on i jeho manželka putovali do pankrácké věznice a odtud do Terezína. Vrátili se až po osvobození. Naštěstí přežili. Hanuše Pokorného propustil Hall na svobodu už 16. prosince 1944. 25-letý Karel Zmek tolik štěstí neměl. Byl popraven s tětím 21. dubna 1945 v pankrácké věznici. Rodina o popravě nebyla nikdy úředně vyrozuměna. Pouze ve večerním českém slově 26. dubna 1945 otiskli krátký článek. Svým blízkým poslal tento dopis na rozloučenou. Drazí rodiče a bratře, loučím se s vámi se všemi a naschledanou na věčnosti. S Bohem. Co jsem vám snad provedl, odpusťte mi. Ať žijí krásné Čechy, které jsem nade vše miloval. Věřím, že Bůh vše dobré odmění a vše špatné potrestá. S Bohem. Jednou se všichni na věčnosti sejdeme. Smrti se nebojím. Jako katolík jsem žil, jako katolík skončím. Ještě jednou všechny své známé i vás zdraví Karel. Poslyšte rozsudek. Obžalovaný doktor práv Robert Hall, narozen 23. března 1909, bytem u Sokola Tůmy 987 v Benešově u Prahy, je vinen tím, že od 8. října 1939 do května 1945 byl členem gestapa a v NSDAP zastával funkci blockleitera. Svým jednáním způsobil ztrátu svobody a týrání většího počtu obyvatel republiky, způsobil jim těžká ublížení na těle a zapříčinil smrt 9 lidí. Podle paragrafu 2
3 a 7 retribučního zákona se odsuzuje k trestu smrti provazem. Zároveň odsouzený navždy pozbývá občanské cti a celé jeho jmění propadá ve prospěch státu. Skončeno a podepsáno v 11 hodin 45 minut. Poprava se konala 2 hodiny poté v zahradě věznice okresního soudu v Benešově. Rozsudek naplnil vykonavatel hrdelních trestů František Nenáhlo z Prahy Pankráce se svými 2 pomocníky, a to neveřejně. I Hólova manželka čelila po válce žalobě za své činy, trestní řízení proti ní ale zahájeno nebylo. Její další osudy nejsou známy. Nabízí se otázka, zda se v doktoru Hólovi hnulo svědomí, ale zřejmě žádné neměl.